Toto video vám přináší AppGallery. AppGallery si pro vás opět nachystali dvouměsíční event na výhodné slevové kupony a 5% cashback akci při nákupu v Blitz obchodě. Až do 31. října máte možnost ušetřit až 30% z ceny nákupu a k tomu získat 5% utracené částky zpět v podobě Huawei Points. Sešli Čech, jeden Huawei Point se rovná 1 koruně. Sešli Slovák, jeden Huawei Point se rovná 1 euru. Veškeré info, novinky a akce, včetně technické podpory, naleznete v popisku, kde zároveň najdete i odkaz na tento celý event. Děkuji AppGallery za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. Ahoj, kdo jsi? No, to je druhá věc, no, prostě. Třeba už podle mě nikdo neví, kdo jsem. Každopádně, chat, dneska, zopakuju to prostě to něco málo, co jsem říkal. Long story short, byl bych velice rád, už mi to taky trošku jako malinko chybí a zároveň úplně nechci, aby tady ten kanál úplně chcípl, co se jako streamu týče. Takže právě počínaje dneškem bych prostě rád jako zapl občas, čas od času v týdnu nějaký stream. Nebude jako rozhodně taková aktivita jako dřív, asi už jako nikdy. Jo, to je prostě třeba si říct na rovinu, že už tady asi nikdy pravděpodobně nebo v dohledný třeba době roku nebude jako taková aktivita jako dřív, protože prostě na to nemám čas a energii, ale byl bych rád, aby jako aspoň třeba vždycky pár streamů týdně bylo. S videama nevím, jak to bude, videí taky nebude moc, nějaký videa musím jako natočit, protože spolupráce s Huawei, že jo, takže minimálně jako 2 videa po mně oni chtějí. Ale když už prostě budu mít čas a energii na nějaký content, tak prostě radši zapnu stream, než budu natáčet video. Takže tak, jestli někdo tady na úkor tohodle třeba už nechce dál, nevím, mít člena nebo tak, tak je to naprosto understandable. Prostě doba se mění a jestli jste tu třeba měli člena nějakého vysokého, drahého, jakože kvůli tomu, že jsem prostě jako streamal fakt full time 7x týdně, 6x týdně, a vycházelo 20 videí měsíčně a teď to už prostě nebude, tak je úplně jako fair. Takže to jako počítám s tím, jakože třeba pokud členi půjdou dolů a tak už šli jako 215 před tím breakem, před měsícem jsem měl furt skoro 300, takže to je hold inevitable, tady takový to slovíčko nějaký, nevyhnutelné. OK, Záležko, děkuji za 30, Brodne, děkuji za 11 a Korumi, děkuji za 18, děkuji moc. Jsem právě zrušil člena, GG. Tak. Goldy, děkuji za 9. měsíc, jak to pojmenujem? Já přežil 18, ne, no. Vyzvala se na mě, hajzle, včera. Ne, to mě fakt, já to chápu, Marťo. Nemůžu na tebe být přece naštvaný, když jsem měl včera narozeniny. To přece nejde. Tak. Tak, co vy, chat, jak se máte? Něco novýho? To já asi nějak jako vůbec nesledoval hru. Jediný, co jsem de facto udělal za poslední 2 týdny je, že jsem vybedničkoval tady tohle. Vybedničkoval jsem tady tohle, takže můžeme dát tady tohle, je to celkem jako zajímavý tank, takže můžeme vydělat nějaký kredit, je třeba dát jako nějaký 8, tak. Jinak, já jsem jako de facto pořádně jako nehrál od 10.3, jako hrál, ale ne moc. Hele, mám za poslední měsíc 104 bitev. Což není úplně hodně teda, jakoby. Čekaj, hold up. Kuvajtos, děkuji moc krát za Kiliáši, děkuji moc. Ale čo, vy jste ale štědrý. Člověk tady není, to relativně dlouho. Já tě ještě znám, nebojte, a jsem rád, že tě zase po delší době vidím. Děkuji moc krát za Kiliáše. Je to war, tady tohleto? Jako další 240 alfa metko, no, jakože není to špatný tank. Spíš se jako těším na, no, nic. Čau. Mrk, wink. Tak, čekej. To a tady to nalítalo toho nějak, počkej, hold up.
Fando, děkuji moc krát za 19. měsíc, děkuji moc, děkuji. To už je taková pěkně dlouho, teda jako 19, to bylo. Ale ten Záliško, který tu má prostě 30, to je hustý. To spolu vygamblíme, můžem. Dám nějaký úvod, rozehraju se pár bitev, pak dám nějaký voice, nějaký chaty dáme, nějaký prostě gameplay na chill, nějak to nehodlám hrotit, víš co, po dvou týdnech prostě jako, když se bude dařit, super, když se nebude dařit, mám píč, asi jako víš co už. Takže to, Marťo, děkuji moc krát za, neukazujem se, já jsem několikátej, ale další měsíc děkuji. Noviny, děkuji za 13. měsíc, děkuji moc krát. Zdravíčko. Zdravím všechny. A zdravím všechny. Čus Jiříčku, zdravíčko. Škoda, že můj oblíbený streamer pomaly končí. Já končí, když je doslova stream? Kdybych končil, tak stream není. Nechápem toto. Ne, jako... Hele, jak jsem říkal, nechci, aby tady ten kanál umřel úplně. Jakože úplný konec, jakože stylem, že prostě no čau. Zapomenu login a už jako nikdy sem nic nevydám, tak jako to neplánuju. Jenom prostě no co se té aktivity týče, no, tak jako prostě mám priority teďka někde jinde. A čas někde jinde a jsem v tankovém důchodu, přesně tak. Ale jako jo, viď, tak jako 6 let streamuju, 10. rok hraju tuhletu skvělou videohru. Jakože... A takhle, já jsem jako... To měl, nebo takhle. Když prostě člověk streamuje, nebo je streamer, nebo prostě nějaký content creator a třeba streamuje hru, která nemá potenciál úplně jako do budoucna, anebo ta hra umírá, což prostě Blitz umírá, tak jako... racionálně přemýšlející streamer by měl mít v hlavě někde prostě jako myšlenku, že no ty vole, ale prostě jako jednoho dne to už jako nemusí stačit. Jo, a já jsem si tady to jako uvědomoval už třeba poslední půl rok, tři čtvrtě rok, půl rok třeba. Jo, a prostě jako changes have been made a přece jen jako bude to můj život a já prostě se ten život budu žít jako jak chci a nebudu se jako omezovat ve svém věku, jak už stárnu, 23 za kolik, za měsíc, ani ne. Jo, tak jako, prostě, člověk se musí tak jako vyvíjet a zvolit si priority v životě. A tak, it is what it is. Nechci, aby tenhle kanál umřel, minimal extra bliss dies. Bohužel no. Bohužel. Jenomže to je přesně ono, že jo, protože extra kanál, ten jakoby žil z videí jenom. A teďka, když prostě budou v podstatě už jenom streamy a jenom na tomhle kanále, tak jako to je škoda no, tohleto. Jakože, jasně, že mě to jako mrzí po určitých ohledech, že prostě jako už nebudu pravděpodobně nějak jako nikde moc větší ten kanál, protože vždycky YouTube kanály čerpají největší jako nebo mají nejvíc nových odběratelů tak z videí. Když prostě grandíš videa a grandíš sledovanost. Takže jako asi už nehitnu možná někde 15k. No čau. Jakoby subs, což jsem jako chtěl, že jo. Ale jako it is what it is, no. Jako na tom Extra Blitz. Jako extra blitz, s extra blitzem by šlo něco teoreticky udělat stylem, že nevím, furt tady mám jedno nikdy neuploadnutý video prostě, nějak jsem se k tomu už jako nedostal. A třeba, hele nevím, prostě jako, we'll see, uvidíme. Čus Pájo, ten je mladý ucho šťoure, to je debil. Se to nedělá lové, tak to nedává sens, no a to je taky, že jo, přesně ono, prostě jako, byly doby, třeba od covidu až do, nevím,
jara tohodle roku, kdy to prostě jako love generalo krásný a pak prostě jako to šlo pomalu jako dolů. A celkově jako čísla toho YouTube šly dolů, jako po všech ohledech, že prostě jako jediný racionální důvod je ten, že buď jako jsem lidi plošně přestal bavit, anebo ta hra prostě umírá a ta hra přestává lidi bavit, anebo oboje dohromady, nebo taky to, že prostě jako lidi, kteří na mě koukají posledních třeba 3, 4, 5 let, tak taky už jako třeba dospěli a třeba mají práce, mají rodiny třeba jako a jako ta hra nezískává tolik nových hráčů nebo nových diváků. To bylo nevyhnutelné, no. Já taky budu Jiříčku v Donator. Já chci, aby takhle byl prostě Xerogový Asus. Jako mám tady kérku? Jo, tak Jiříček takhle prostě přímo přes srdíčky, ten můj dlouhý nick. Úplně to vidím. Všechno dobrý, jo, všechno super. Všechno cool. Je to jako prostě jako úplně jiný. To zní hrozně prozaicky, jo, ale jakože úplně jako jiný život. Když prostě člověk má nějaký jako jiný režim a... Ale jako, musím teda říct, že jsem teďka v práci už měsíc de facto, že jo, tam právě jako ten content ustal v době, jako kdy jsem jako nastupoval do jobu. A teďka tyjo poslední jako třeba 2 týdny, tak jako dělám... Jsem začínal prostě na... pozici, nevím, jak moc vám tady jako chci říkat k tomu, ale prostě jsem začínal na pozici, která nebyla špatná prostě, jo, jako bylo mi to blízký tím, že prostě mám svůj vlastně jako e-shop, tak tím, že prostě jako dělám v e-shopové firmě, tak jako mi to bylo close. A za teďka tenhle ten týden, první tady ten týden, nebo už 2 týdny teďka, nevím, tak jsem přebral jakoby prostě víc věcí a dělám jako jiný věci a je to jako super a baví mě to, což je jako mega fajn. A je to strašně dobrá zkušenost, reálně jako se tam naučím prostě věci, které můžu využít právě v content creatingu a v marketingu a jako ta práce, kterou dělám, tak se strašně dobře propojuje prostě s tím, co jsem dělal doteď, to znamená jako nějaký reklamní videa, nějaký reklamní materiály, nějaká prostě zpráva socials, content creating, právě jako nějaký marketing, podnikání a to. A je to tak jako, že mi to není vůbec cizí, takže jsem jako furt v podstatě ve svém bazénku, akorát jako chodím pracovat do kanclu a nestreamuju prostě každý den celý den, že. Moje MMA replay byl finalist 3 win streak od léta. S Jacobem. Takže to je typická 9 to 5 job. Je to typická ičo job, to znamená odpracuju tolik, kolik odpracuju. Nemám žádnej fixní, jakože prostě musíš přijít v 8 a jít v 5, nemám fixní hodinovku. Mám ve smlouvě určitý počet hodin za měsíc, který můžu a nemusím naplnit. Nic by se nemělo stát, pokud prostě budu, chápeš, jako. Nejsem na HPP, pracuji jako živnostník, jako soukromník v té firmě, dá se říct. Normálně si fakturuju prostě věci a to. Takže, když můžu přijet o 6:30, můžu přijet jako, jako kdybych přijel v 9, tak možná by si šéf jako rejpnul trošku, ale v momentě, jako kdy udělám svoji práci, tak mi nikdo jako nemůže říct půl slova, plus mám možnost v podstatě neomezeně pracovat z domu, jakože home office. Ale jsem mnohem produktivnější v kanclu a mnohem méně jako prokrastinuju, takže mi to vyhovuje takhle. Jako chodím tam na 8, no většinou jako, většinou kon tý 7-8. A bejvám tam teda jako často teďka díl, protože je prostě hodně práce a strašně jako dobrá věc, co se týče toho, jako když je člověk na ičo zaměstnaný, tak některý zaměstnavatelé HPPčkům třeba ne úplně rádi vyplácí přes časy v penězích a spíš jako jim dávají ten čas jako v dnech dovolený.
ale já mám každou jednu minutu přes času prostě proplacenou, čiže jako mě vůbec nevadí třeba pracovat hodně nebo i dělat jako o víkendech, protože to mám prostě slušně zaplacen. Takže prostě to ve všech ohledech prostě bohužel, no ve všech ohledech ne, jako prostě musím mít režim a musím vstávat, ale jinak to jako ve všech ohledech jakože nechci říct lepší než streamování, je to úplně jiný, ale jako méně zavazující, nebo nevím, nedokážu to popsat, je to prostě teďka v mojí aktuální životní fázi to je lepší než streamování. Takhle. Jak moc se ti chce natáčet a hrát dál Blitzko? Tak hrát doslova dneska budu a natáčet moc ne, ale streamy. Takže tak. To spánkový deficit, určitě, aha. Určitě. Zase to má ohromný nevýhody, že? Protože nemám vůbec dovolenou. Nemám sick days, nemám všechny tady ty jako zaměstnanecký výhody. Prostě v momentě, kdy já budu třeba, nevím, lehnu na 2 týdny doma nemocnej, tak já buď budu muset prostě doma nemocnej pracovat, anebo prostě jako budu bez příjmu. Má to prostě své světlý a tmavší stránky. Nenarazíš tam na 12letý dětka, co tě prosí o chatu, to je pravda. To je, reálně tohle to je taky jako fajn věc, která mi upřímně nechybí a to jako Pepek je tady v chatu. Protože jako v kanclu tam jako je nás relativně málo. A jako už jsem tam jako taky relativně jako řekněme zapadl, nebo jako už trošičku se jako prolomil ledy, takže je to tam jako super, i co se jako kolektivu a lidi v kanclu týče, nebo celkově ve firmě týče. V naprostý většině, kterou jsem jako já nějak jako konfrontoval. A zároveň je to, víš co, prostě výhoda office jobu je ta, že ty jako pracuješ, dá se říct, bez jako komunikace s někým. A když chceš komunikovat, tak můžeš komunikovat. Ale jako tak jako pěkně se balancuje jako to ticho a ten jako self time s tím jako sociálním faktorem. Jakože prostě na tom streamu, a to jako jste sami jako kolikrát jako museli vidět, mi prostě dojde jako sociální stamina a já po 2 letech už v podstatě mlčím. Protože celou dobu jako jsem nucený furt jako nějak interagovat s někým a to. A tam ne, víš co. Což je prostě super. No to vychází líp, i co se daní týče. I čo? Jo. Na paušálním tarifu určitě. Na tom základním do obratu 2 milionů. Nebo takhle, mně to vychází takhle, jak to mám nastaven, tak je nejvýhodnější i co se jako daní a státních poplatků tak týče. Než kdybych byl jako na HPP. Protože prostě platím paušál a do obratu 2 milionů nemusím řešit daně, ani daňový přiznání, ani nic. Což je prostě jako úplně strašně komfy. Jo, jako platíš ten paušál, který není úplně malej, není úplně malej. Ale mám to propočítan tak, že přes součet všech mých business věcí, ať už to je práce, YouTube, nevím, další věci, tak jako je to ta nejvýhodnější věc, kterou můžu nějak jako mít. Což je super. YouTubem si chceš přivydělávat dál určitě? Jako takhle. YouTube, sice je můj YouTube jako mrtvej, ale furt jako tam není úplně zanedbatelná částka z něj. Jakože furt dělá YouTube poměrně slušný procento mýho příjmu, jako celkovýho. A jako samozřejmě, že jo. Jako proč bych, když mám jako takhle rozjetý prostě YouTube business a ten YouTube generuje
poměrně jako fajn prostě peníze, i když jako ta aktivita šla dolů, tak jako proč bych nepokračoval, že? Bych byl debil, kdybych se na to jako vysral úplně. Právě proto chci jako začít trošku streamovat zase víc, protože věřím, že jako díky vám můžeme třeba ještě jako ten YouTube trošku jako pushnout a bude to cool. Co je bohatý YouTuber? Určitě. Určitě. Že tím vybalancuješ ještě nevýhody. No je super to, že já když prostě budu jako nemocnej třeba, nebo já nevím, pojedu na 2 týdny někam na dovolenou a to, tak já jakoby nebudu úplně bez příjmu, protože mám YouTube, mám prostě spolupráci, jo, jako mám nějaký různý další menší pasivní příjmy, který jako už mám pořešen nějakou dobu. Takže jako v tomhletom budu safe a budu safe i jako celkově, protože prostě ta práce je, nebo takhle, ta práce prostě mnohem jako jistější biznis než ten YouTube. Ten YouTube je jako strašně volatilní, můžeš mít měsíc, kdy ti to prostě vygeneruje jako 30, můžeš mít měsíc, kdy ti to vygeneruje jako 17. V podstatě nevíš proč. Jo, jako prostě jako plus dokáže být taky fakt dost demotivující, když třeba prostě jako prostě streamuješ a za 4 streamy, za 4x3 hodiny ti nepřijde víc než třeba kilodono, jo. A ty pak jako sedíš, říkáš si, ty, já jsem jako právě odstreamoval 12 hodin během třeba 3 dnů. A jako viděl jsem z toho kolik. Reálně pár stovek? Za 12, jo, jako. Je to takový. A nebo na Gamescom, přesně. Je na to i hrozně vidět, že jsi šťastnější. No protože to, co dělám takhle, já teďka dělám taky content creating té práci. A tím, že dělám jako kreativní práci, tak já miluji jako dělat kreativní práci, protože vidím jakoby za sebou ten výsledek prostě, jako jo. Můžu druhý den prostě nebo večer sednout a podívat se prostě na to, co jsem udělal. A z toho třeba jako mívám hrozně jako dopaminový raše, když jako se mi něco povede v jobu a právě před streamem, já jsem to chtěl původně zapnout o dost dřív, ale ještě jsem se prostě zdržel doma a to a pak jsem musel ještě udělat nějakou právě práci. Proto rád cekám trávu pěkně. A jako jo, no, jako jo, no. Takže jsem musel udělat právě ještě nějakou práci a že jako za mě opadlo takový to, že musím ještě dneska něco, jako budu muset ještě asi to nějak jako dodělat eventuálně, nebo prostě čekám ještě na feedback, no to je fuk, whatever. Ale už by měl být dneska jako relativně, měl bych být relativně free, což je pok Fénix stal z popela, přesně tomu tak. Šťastnější, protože nehraje blesk. Na tom taky něco je, že? Touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Najdete tu taky můj merch brand Allies Are Your Enemies, na který aktuálně probíhá velká 15% sleva s kódem CHCIBLACKEDICI.